Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, jsme v Činkáren Čambal na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí dvě nejmladší účastničky, Léňa a Lucie. Holky, jak jste se dostali sem na kemp? Já jsem to našla na médiách různých, jako Instagram, na Facebooku, byly různé propagačné plagaty a tak jsem si podala, proč nie, proč to neskusit. Taky přes sociální sítě a je tu se mnou i taťka, který mě trénuje, takže jsme se chtěli v tomhle posunout dál nějak. Už za sebou máte nějaký bikini fitness soutěže? Žádné soutěže, žádné pozdinky, toto byla vlastně prvá taká velká jakože zkušenost, něco, co by vám mohlo posunout dál. Mám to úplně stejně, poprvé jsem takhle nějak jako vystupovala. A co vám tady ten kemp dal? Zjistili jste, že už na soutěž můžete jít třeba letos na podzim nebo v budoucnu určitě to plánujete? Tak zistila som, že jednoznačne by som chcela skúsiť, ale tak najbližšie možno tak jar. Ale dalo mi to hlavne veľa, že aké mám nedostatky a viem, kde sa mám napraviť a zlepšiť. Samozrejme bych chtela v budúcnu soutiežiť a také to vidím až tak jaro. A dalo mi to hodne. Videla som všechny chyby na posingu a poradili mi veľmi dobře. Jaký to bylo učit se od těch nejlepších, vlastně od profesionálek, protože Nikola Rašíková i Saskia jsou profesionálky nejen v tom, co dělají, ale vlastně i těmi výsledky, které získaly během let závodění. Obrovská podsta, naozaj obrovská, byla jsem nesmírně jakože rada a cítila jsem i ten respekt, všetko autoritu a dali mi naozaj velmi veľa. Já jsem byla taky hodně nadšená a hrozně si vážím jejich názoru a jsem hrozně ráda, že mi nějak poradili. Doporučili byste bikini fitness kemy dalším holkám, které třeba chtějí začít závodit? Jednoznačně. Samozřejmě. Díky za rozhovor, holky. Děkujeme.